Nejvyšší dominanta krajské metropole 72 metrů vysoká Bílá věž se mění před očima. Rozsáhlá rekonstrukce Bílé věže pomalu a jistě míří do finále. Víceméně celá rekonstrukce je před dokončením, dokončují se interiérové detaily, vnější část, jak sami vidíte, je víceméně hotová. Tento týden se bude sundávat už zbytek lešení s výtahem. Ostatní dokončovací práce probíhají paralelně v interiéru, takže během února si myslím, že bude víceméně hotovo. Další postup, který nás čeká, je rozhýbání, rozchození vnitřních systémů technických, světelných, zvukových, audiovizuálních a veškerých vlastně slaboproudých řešení, to znamená kamery, čidla a podobně. A to bude probíhat zřejmě v tom březnu. V útrobách Bílé věže se pohybují i hodináři, díky kterým se renovace dočkal i hodinový stroj. Restaurátoři pracovali i na původním Božkově hodinovém stroji z roku 1829, který bude do věže vrácen z muzea jako exponát. On ten stroj je velmi unikátní z mnoha důvodů, protože jednak samozřejmě je to dílo Josefa Božka, známého mechanika 19. století, velmi, velmi zdatného, a je to krásný stroj, který mimochodem vyniká i tím, že je považován za největší stroj tuzemského původu, protože všechny stroje, které jsou, je větší stroj třeba na katedrále svatého Víta, ale ten pochází z Magdeburku. Je starší samozřejmě také hodně. A tento stroj je mezi tuzemskými stroji největší. Na místo už také dorazil jednu tunu vážící skleněný model Bílé věže, který bude umístěn uvnitř objektu. Skleněný model, to je specialita sama o sobě. Jsem rád, že se podařilo dotáhnout do fáze, v které dneska je. On je rozdělen na jednotlivé díly v krabicích, to znamená podle jednotlivých pater, a v současné době se připraví speciální konstrukce v patře, kde bude umístěn, a bude se jednotlivé kostky, když to shrnu nebo zjednoduším, postupně skládat a lepit na sebe. Tato operace bude velmi složitá, všichni se na ní těšíme, ale samozřejmě bude vyžadovat speciální opatrnost. Opravená Bílá věž se v plné kráse ukáže Hradečanům už v letošním roce.